Ahoj všichni, právě se nacházím ve Vršovicích a pomalu ale jistě jdu tímto směrem na tento stadion, protože jdu na zápas Bohemka Plzeň. Právě teď se nacházím v kabině Klokanů, ti za malou chvíli dorazí, takže to tady trošku prošmejdíme a zase půjdeme. Viktorka má tady co napravovat, protože posledně si s Jovičkou odvážela výprask 2-5. Pavle, myslíš si, že dneska dostane Plzeň výprask jako tenkrát na jaře? No, chtěl bych tomu hodně věřit, ale bojím se, že to bude nula. Nula, jo? Takže myslíš, nevěříš těm našim? Věřím, chtěl bych, aby vyhráli, ale budu spíš realista a myslím si, že to bude nula. Tak uvidíme, no. Já doufám, ale budu padnit ze všech sil. To je dobře, to je pořád. Dneska to nebude jenom o fotbale, já tady mám totiž s sebou časopis Joy a věřte mi nebo ne, ale Martin dostal. Tam má stálou rubriku ve Fashion Trendy. Takže doufám, že Bohemka dneska odehraje dobrý zápas a hned po utkání si ho vezmou na paškál. A věřte mi, že on o tom vůbec neví. Takže jsem hodně zvědavá na jeho reakci. Je to zajímavé. Jo, by si to? No, vlastně, asi ne. Takže ti to nepřijde jako nějaký teplý. Tam se líbí něco, tak se mu líbí hodně, tak to jsou tohle. Přesně. Znáte časopis Joy? Nečtu ho, ale znám ho. Super, a víte o tom, nebo hlavně ty, že tvůj spoluhráč tam má rubriku? Jaký spoluhráč? Kdo si myslíš? Koho typuješ? To na Vaníček. To na to není, tak ještě jeden pokus. Můj bracha? No, jasný. Ale nebudete tomu věřit, ale je to Martin Dostál. Vy jste dostali takovouhle nabídku, šli byste do toho? Určitě ne. Co ty? Já si jo. Asi si myslím, že neměl bych se ztratit. Tak já tě doporučím. Jo, tak. Třeba se ti pozvou. Podostím příště, že bych šel. Třeba budeš tady, třeba hned pod ním. Já myslím, že bych rozuměl mladě líp, než dostej. No tak hele, já kontaktuju Joe a uvidíme, třeba se tam objevíš. Jo, v pořádku. Kluci, ty jsi minule neznala sestavu Bohemky, takže mě zajímá, jestli jsi to doučila. Ano, doučila. Tak povídej. Takže, chytá. Já nevím ani, kdo chytá. Roman Vales. Roman Vales. A potom tady mám Rajtyho. Panička. Paníček. Dostal. Háša. Jufus? Opravdu jsi si jistá? Ano, jsem si naprosto jistá. Tak moje milá zlatá, ten, co dával gol, se nemenuje Jufus, ale Jusuf. Gratuluju.
Právě skončil poločas, zatím mě to tady hodně baví. Je tady skvělá atmosféra, emoce, hra taky skvělá. Jak se mi líbila ta hra zatím? Bohemka hrála zatím překvapivě velice dobře. Se mi líbilo zatím. No já jsem tam viděla, že Martin Hašek žádá o střídání, takže si myslím, že přijde takovou komplikace. Zdálo, no. No přijde takovou určitě komplikace. Myslíte si, že i bez něj by dokázali dneska třeba tu Plzeň zlomit a nakonec vyhrát? Se mě ptáte jak nějakého fotbalového odborníka ze spíš piva. Takže, jako já doufám, že by to dokázal. Milane, jak se vám zatím líbí to, jak rozhodčí pískají? Já nechci víc posledit do toho. Tak to řekněte nějak slušně, pive. Na hovno pískají? No, jako, taky si myslím, že to není úplně fair play. Neřekl teda na hovno, ale na to řeknu na hovno. Jelikož Plzeň vyhrála asi 8 zápasů 1-0 a ten gol byl takový všelijaký, tak si myslím, že tam něco bude, no. Takový lehký příspěvek do kasičky. To je co odvážně jako vyjádření, ale počínají to tu názor. Ne, ne, ale jako, nevím, no spíš rovina, ale... Teď už to nezachráníš. Jsem překvapený, ale zatím rovinu. Ale vyloženou šanci nějakou neměli a my jsme první půli šli dvakrát sami na bránu, takže trošku se ve mně pere to, že bod je dobrý, ale mohlo být z toho víc. Byla pro nás odpískaná penalta po právu, Martin Zeman zkoušel vpadnout na nějaký faul na penaltu, možná dostal žlutou kartu za simulování asi, tohle to si nemyslím. Ok, super. Viděla jsem, že ty tady máš rubriku. Módní guru. Ano, módní guru, přesně tady. Už jsem to ukazovala dneska. Prosím tě, jak ses k tomuhle dostal? Tak všeobecně se ví, že se v oboru zajímám, tak jsem byl oslovený. A jak dlouho to děláš? Už nějaký pár číslek to bylo. Já se spíš tomu snažím jak pojímat takový vtipnější komentář a snad se mi to i daří. Jo, jo, jako za mě úplně super. Každopádně ví to kluci v kabině. Vědí. Většinou mi to posílají, že si to jejich přítelkyně nebo manželky kupují. A už mi to posílali i kluci třeba z Baníku, kde jsem hrál, nebo i kamarád ze Slovenska. Tak... se to jako dostalo i dál. Jo, jaký jsou ohlasy, neříkat je třeba, že seš teplej. Ne, dobrý, naopak. Já seš borec, jo? No jasně. Super, tak hele, prosím tě, já jsem se takhle vymohnil. Mě zajímá, jak by si to zhodnotil. Ne, bez komentářů. No tak, takže špatný. Ne, to ne, ale až budu tázaný v časopise, tak okay, pak tak se tam vyjádřím. Tak já se tam domluvím outfit a vyžádám se ti, jak to komentuješ. Super. Dnešní zápas vítěze nepoznal, nicméně Bohemka obrala Viktorku obody, takže to znamená, že Slávě může teď Plzni utéct. Každopádně můj další vlog bude právě z Liberce, tak uvidíme, jestli se to Slávě podaří nebo ne. Na závěr chci popřát Plzni štěstí v lize mistrů. Jedu na Real Madrid, takže si myslím, čeho budou fakt potřebovat. Tak se mějte hezky. Čau.